Tři věci, kterých se dokážu vzdát, kdybych měl málo peněz? Já vůbec neznám tady tuhle pozici mít málo peněz. Jako. Já vůbec nevím, o čem mluvíš. Vůbec ti nerozumím a už mě sere. Jsi tak monotónní, vole, že to nemá období. Nevím. Dál. Vy tady ponižujete u žlutého green screenu, kurva. To je všechno, takže děkujeme všem. Já bych určitě všem... Drž hubu! Díky za povídání se mnou. Ahoj.